Ahoj, mám tady kolečkový brusle od amerického výrobce K2. Je to model bruslí pro sezónu 2017. Je to úplně nový model bruslí. K2 poměrně dlouho vždycky drží standardní modely nebo standardní jedny modely navíc sezón, kdy mění barvy a dělá lehký úpravy. Tohle je model úplně nově natvarovaný. Je to model Broadway. Je to model určený na takový urban bruslení, to znamená brusle do města s kratším rámem, s tvrdší botou, která dobře poslouchá. Model hodně ovladatelný a přitom s poměrně slušnýma kolečkama, s kterýma v pohodě nabruslíte i na inline stezce. Dalo by se říct teda, že je to takový univerzálnější model pro někoho, kdo nechce jenom lehčí, dobře odvětraný brusle, ale chce v tom i někam do města. Dál se snažili o nějaký zajímavější městský design. Jestli se to povedlo nebo nepovedlo, asi ručí každý sám, každý mu se líbí něco jiného, zkrátka takhle vypadají. Výhoda je tady pásek na suchý zip poměrně široký a docela dobře tam tu nohu udrží vlastně v té zadní pozici, když v těch bruslích někde chodíte, často postáváte nebo se snažíte o nějaký lehký freestyle, když to není úplně 100% freestylový model, nebo ne nějaký profi aspoň. No, to je tenhle pásek, no, vyndám úplně, což normálně dělat nemusíte. Možná ho nevyndám. Pak je tady tkanička pod tím druhým páskem ještě. Výhoda je, ta tkanička je tahovatelná vlastně až tady nahoře. Nemusíte tam ty brusle úplně vždycky zavazovat, ne, vždycky je to příjemný, že tu botu máte staženou až vlastně do té vrchní části, záleží trošku, co bruslíte. U téhle brusle se trošku asi počítá s tím, že jí má někdo, kdo už ví, co od těch bruslí jakoby chce. A jestli potřebuje tu brusli zatáhnout až nahoru, nebo ji zatáhne jenom o očko níž, kdy vlastně má ten kotník, nebo kotník má ten vršek nad kotníkem té nohy, větší možnosti se hejbat. Ty možnosti tam zkrátka jsou k tomu stažení až na vrchu, což je určitě výhoda. Zase pokud tu nohu chcete pevně staženou, nechcete se starat o ten boční balans, nebo zrovna je potřebujete, tak se to může hodit. Tím páskem na suchý zip už to jen tak dotáhnete. Za mě to, co neuděláte tkaničkou, tak ten pásek na suchý zip už úplně nedožene. On trošku stáhne jakoby ten skelet, což ta tkanička nedělá, ta stahuje jen tu vnitřní bodku. Takže něco udělá, ale není to. Zkrátka to hlavní stažení je vždycky na té tkaničce. Plus teda pak tady ten širový pásek, který docela pomůže. Ze zadní strany, co je tam schovaný v tom designu, jsou tady ty vlastně šedivý místa, to jsou místa, které dobře odráží světlo, to znamená pak na nějaký, když někde bruslíte večer, může tam jít nějaký auto a podobně, tak jste dobře vidět, krásně toto světlo odráží zpátky. Zase klasická brzda od K2, to znamená model, který respektive model té brzdy, který je na všech fitness bruslích, takže nemáte žádný problém do těchto bruslí sehnat pak nový špalek, pokud ho používáte. Na druhou stranu takového modelu na urban bruslení bych skoro řekl, že ten člověk se používá, tak asi už bruslí spíš bez brzdy a brzdí normálně téčkem nebo nějak jinak a tu brzdu tam vůbec nepotřebuje. Velikost koleček 80 mm, pokud se nepletu, jo, 80 mm. Tvrdost výrobce zvolil jakou. Tady konec nevidím. Tvrdost tady teď nevidím, ale stejně bych se dostal k tomu, že za mě podle té tvrdosti koleček není potřeba vybírat brusle. Po tom, co každý kolečka sjedete, pak si vyberete kvalitu, tvar koleček, tvrdost koleček, tak si vyberete, jakou chcete. Tohle je takový základ, že tam výrobce prostě něco dát musí, tak tam něco dál. Ale pak už si to doladíte podle sebe, zvlášť u takovýhle freestyleový brusle. Ložiska ABEC 5 od amerického Twinkemu určitě neurazí kvalitou. Jsou to kvalitní ložiska, které zase vystačí na většinu bruslení. Není úplně podle mě na městský bruslení nebo běžný bruslení, tam potřeba dávat nějaký lepší ložiska, ale pokud trošku si to chcete ladit, tak ta možnost pak je, až tyhle ty zničíte, určitě to není potřeba hned u nových bruslí. Takže takhle model Broadway pod americký K2 na sezónu 2017, nový model, tak uvidíme, jak se povedl, až bude víc používaný.